Dámy a pánové, já vás vítám u další epizody, tadyhle ze Stoneworks. Minule jsme si vytvořili tenhle ten vagón na vození kontejnerů, no a dneska si vytvoříme něco, díky čemuž budeme ten kontejner moc vzít a na ten vagón ať už naložit, a nebo z toho vagónu ho nějak jako dostat dolů. Takže vás vítám a ještě na začátek bych strašně rád poděkoval všem, co mají placené členství na tomhletom kanále. Určitě víte, že vám to dává možnost se koukat na všechny videa, který mám natočený a hozený na YouTube v předstihu, takže nemusíte čekat, až budou veřejný pro všechny. Zároveň bych rád poděkoval všem, co poslali někdy nějaký super díky. Taky bych rád poděkoval všem, co píšou komentáře a dávají lajky. A taky všem, kteří se na tyhle ty videa dívají. Takže díky moc a my pojďme vytvořit něco, co nám pomůže nakládat kontejnery tady na náš super mega valníkový vagón. No, s čím bych začal, tak jedna věc je, že to, abychom to dokázali nakládat na vagón, tak můžeme si zvolit v podstatě dva přístupy. Můžeme si udělat nějaký vlakojeřáb, kdy vlastně budeme omezení tím, že... Jako se může pohybovat pouze po kolejích, ale potom k tomu musíme udělat nějaký autíčko, jo, protože ty kontejnery jsou tam, kde jako nejsou koleje, jo, což je jejich zásadní, zásadní jako nevýhoda. Nebo můžeme zrovna udělat autíčko, které zároveň v sobě bude mít nějaký jeřáb a tím pádem tím pádem vlastně dojedeme, vezmeme kontejner, jo, zvedneme ho i s kontejnerem dojedem k tomu našemu vagónu jo, a už jenom ho vlastně spustíme a přicvakneme ho na ty konektory. Takže tohle jsou dvě řekněme řešení. Kdysi dávno, nebo když jsem si s tím naposled hrál, možná tak dva, tři roky zpátky, tak jsem si vytvořil vlakojeřáb a takový autíčka, který vlastně přijeli, nadcvakli se na ten konektor, rozvedli, na, ne, jako, konektorama se nadcvakli na ten kontejner zvedli ho a mohli ho odvíst. Jo, vzhledem k tomu, že všechny moje původní výtvory jsem smazal ze hry, abychom tady měli čistě jenom tyhle ty nový, hlavně proto, aby mě to nelákalo k tomu je přepoužívat a říct, jo, tohle jsem kdysi vytvořil, ono to nějak funguje, ale nebudem se tím dál zabývat. Tak pojďme si vytvořit teda něco, co bude teda ten styl, že budu mít auto, který bude mít zároveň nějaký jeřáb a tím, že vlastně vývojáři spravili ty lana, jo, ty navijáky, tak dneska to jde udělat čistě pomocí navijáků. No, nicméně, s čím začneme je, že budeme mít jako nějakou, jo, tady stavím z dialů, to úplně nechci, budeme mít nějakou, řekněme, osu, jo, ono to, jako ten to auto nemusí být nějak moc, jako moc dlouhý, jo, nemusí to být opravdu přes celý, celý ten, celý to depo, Jo, co teda uděláme, tak zapneme si určitě symetrii a můžeme popřemýšlet, vlastně, jak moc široký to dokážeme udělat. Jo, respektive, když si dáme wheels, neboli kola, tak jak moc velký kola můžeme použít, protože ono největší jsou tady tyhle ty 9x9. Jo, ale to mi přijde, že je až moc velký přestřel. Jo, když použijem 5x5, ty jsou takový podle mě jako rozumně velký pro kde jaký použití. A nebo když teda chcem vyzdvihnout to, že to auto má opravdu jako, jako že je průmyslový, jo, tak můžeme možná použít tady ty 7x7, jo, který potom vypadají vypadaj takhle. Co se týče použití pneumatik, tak zase jako důležitá věc je, ideálně, aby se vám otáčely ve stejném směru, jo, tady ve směru jakože dopředu, jo? tady ve směru dopředu. Problém potom je, když používáte symetrii, jo? že ono jedna věc je to, jak se otáčí, když tam přivedete otáčky nějakého motoru, jo, což mimochodem ten vstup je tady. Druhá věc je, že když tam přivedete signál, tak ty kola se dokážou natáčet. Jo? Normálně jako když v autě zatáčíte volantem. A když používáte symetrii, tak potom to vychází tak, že ty kola, jedno se otáčí jako doleva a druhý doprava, takže on nezatáčí stejně. To si pak ukážem, jak to, jak to obejít. Jo, ale přijde mi lepší to dělat takhle, než jo, aby se otáčeli takhle stejně, než potom tady řešit nějakou převodovku, aby se to otáčelo naopak. No, co určitě použijem, tak určitě použijem pipy, abychom dokázali dokázali tam přivíst právě nějaký ten točivý moment, jo, takže vlastně z téhleté, řekněme, základní kostry, tak tu poskládáme právě z těch uzavřených, uzavřených trubek. Jo, tady nahodíme, nahodíme téčko, jo, a zase rovnou trubkou někam dozadu. Jo, říkám, nevím, jak to udělat, udělat velký, malý, jo, ono je to, ne, že to je jedno, ale uh, to pak uvidíme. Jo? Vždycky se s tím dá jako něco něco udělat. Jo? A teď kolik tady mám? Jedna, dva, tři, čtyři. Nestáhneme to trošku. Udělali jenom takhle třeba dv dvě. A dvě. Jo? A zase využíváme kopírování. Jo, ono je pravda, že čím... Uh, širší to bude, tím to bude mít větší nějakou jako stranovou, stranovou stabilitu. Jo, ale nemyslím si, nemyslím si, že naš, naším problémem by bylo, že se budeme převracet, převracet do boku. Jo, to už spíš se budeme převracet dopředu, dozadu. Protože ono, musíme počítat s tím, že ty kontejnery prostě jsou těžký. No, nicméně, co budeme potřebovat, tak bude nějaký motor, Jo, uděláme to asi tak, jo, že třeba tady si dáme um, si dáme křížovou trubku, jo, něco takového, a dáme tam malý dva malé elektromotory. Jo. Tím pádem vlastně z elektromotoru jdeme na trubku, z trubky jdeme na kola jo, a mělo by to, mělo by to fungovat. Respektive, abychom to mohli ovládat, Jo, sem si dáme nějaký kostky, ať na to můžeme stavět. Tak si sem dáme úplně normální tady driver seat, jo, což je no, prostě sedačka, co jiného by to bylo. Jo, a využijem toho, že máme hromadu vstupů, výstupů právě skrz, skrz tu sedačku. Jo, takže VS přivedeme na motory, tím budeme ty motory, aby jezdili dopředu, dozadu. Jo, tadyhle potom A a D Dáme tady na kola na steering, tím budeme zatáčet předníma kolama. Respektive, kdybychom to chtěli víc obratný, tak můžeme dát steering i na zadní kola a budou se natáčet všechny. A tlačítko 1 si dáme na kola jakožto, řekněme, ruční brzdu. Jo, takže tady potom A a D je zatáčení, jo, tady možná dáme nějaký. Větší, větší, citlivost. Jo, tohle bude, řekněme, plyn. Jo, něco jako, já nevím, 30%. A jednička je ruční brzda, abychom dokázali zastavit. Uložíme si to <hým> něco jako vozítko kontejnery. Jo, a když to vyzkoušíme, jo, respektive vidíme, jak to vypadá. Ono to kolo je fakt vysoký, jak ta postava. Jo, protože je to sedm kostek, jo, tady vidíme, že teda jako kola se nám, nám jako točí, jak přední, tak zadní, ale je to přesně to, co jsem říkal, že se točí blbě, jo, takže to je jedna věc, kterou budeme muset upravit. Druhá věc je, že sice mačkám Ačko, Dčko, ale nikam nejedeme, protože máme sice motory, ale nemáme žádný zdroj energie. Jo, takže první co, tak si sem hodíme nějakou baterku, možná radši dvě, ať máme energie víc. Druhá věc co, tak vezmeme funkci, která se jmenuje tady numerical inverter, která dělá v podstatě jenom to, že vynásobí vstup minus jedničkou. Jo? Tudíž když na vstupu bude pět, na výstupu bude minus pět. Dá se použít úplně normální fu funkce, kde dáte x krát minus jedna, jo? nicméně tady máte prostě speciální kostku na to, Jo, takže ji můžete, můžete teoreticky použít. Jo, záleží na nás, kam to umístíme. Já to dám asi třeba sem dozadu. Jo, a teď jde jenom o to, že vlastně vezmu ten signál toho zatáčení. Jo, a teď já nevím, jo, jako na kterou stranu se to bude točit. Respektive vím, že když zmáčknu D, -čko, tak je to jednička, což znamená, že tohle kolo by se mělo otáčet, no ty kola přední by se měly otáčet Doprava, a když se podíváme sem, tak se budou točit doleva. Jo? Takže budeme potřebovat vlastně ten invertovaný signál dostat sem. Jo? A ty zadní kola, když chci točit doprava, tak chci, aby se točily doleva. Takže invertovaný signál potřebuju takhle křížem na tohle kolo, jestli se nepletu. Jo? Co taky budeme potřebovat? Baterky. Připojit k motoru. Uložíme. Vyzkoušíme. Tak první věc, co? Tak to zatáčení. Jo, vidíte, že to funguje. Je to o tom, že my tam posíláme plnou jedničku, takže proto ty kola dělají tohle. Jo, mohli bychom to ještě omezit, jo, když si vezmeme klemp, Jo, a zase někam si ho sem hodíme, pokud ho správně natočím. Jo, a vlastně to, co můžeme udělat, je, že vlastně z tohohle z tohodle výstupu jo, půjdem nejdřív na ten klemp, potom až půjdem na ten inverter a hlavně e, z toho klempu půjdem na ty kola. Jo, a je to o tom, že když tady bude minus jedna až jedna, tak my můžeme říct, že tady jsme od třeba minus 0,5 do 0,5. Tím pádem ty kola nebudou zatáčet v tom plném rozsahu, ale jenom jenom v nějakým polovičním. Jo? Pak to bude vypadat třeba takhle. Díky tomu, že se vám natáčí obě dvě nápravy, tak myslím si, že to bude v pohodě, že ten poloměr otáčení je OK. Jo, to, je, to se týče zatáčení, jo? použili jsme dva logické bloky. Nemyslím si, že to je něco něco až zas tak, tak složitého. Co se týče teda jízdy dopředu, dozadu, tak vidíte, že teď, když držím V, tak vlastně jedem. Jo, tady trošku nevýhoda je, že, no, že ono to strašně rádo takhle jako smykuje. Ale máme vlastně něco, jo, díky čemu už dokážeme jezdit, ať už dopředu. Jo, když podržím S, tak samozřejmě začneme, začneme couvat. Když zmáčknu jedničku, tak ty kola se v podstatě zalokují jo, a nejedeme, nejedeme nikam protože máme zabržděný. Jo, takže tohle je úplný základ asi pro jakýkoliv auto, který chcete řešit skrz, skrz, elektromotory. Jo, za mě to ovládání elektromotora je jednodušší než nějakým spalovacím motorem. Jo, proto u toho asi i zůstaneme. No a teď co? Tak teď potřebujeme udělat řekněme ten, to kouzlo jo, toho, že potřebujeme zvedat ty kontejnery. Jo? asi nejjednodušší varianta je něco stylu, že si tady dopředu dáme nějaký takovýhle jako rám. Jo, ideálně co nejvyšší. Tady narážíme na to, že máme omezenou výšku, takže zase doporučuju autíčko zcucnout co nejníž podlahy, abyste mohli tohle udělat co nejvyšší. Jo, a sem dáme, sem dáme, no, sem dáme nějaké jako vyložení jako dopředu, abychom měli kam umístit potom ten kontejner, jo, protože, nebo respektive takhle, ještě to můžeme udělat, jo, že to nebudeme dávat, aby tam zavazely ty kola, ale co se týče těch kol, jo, tak budeme, víme, že prostě tady už ty kola nezavazí, Jo, takže to ještě celý vezmem. A Hodíme to hodíme to takhle dopředu. Jo, zase nezapomenout to dát dohromady, aby se vám to nerozpadlo. No a co teda? Jo, tak když si zase vezmeme ten kontejner, jo, protože je to taková jako skvělá skvělá pomůcka. Tak my ho nechceme vozit takhle, my ho chceme samozřejmě vozit takhle. Jo, a ideálně by bylo, abychom ho vozili někde, no kostičku možná, od té naší, od té naší, jako rampy. Jo, když si to dáme úplně takhle nahoru, vidíme, že tady nějaké místo je. Jo, a tady, no, prostřede kontejneru, kontejneru je někde tady. Jo, když to tam, jako plác, nebudu to tam pejstovat, ale označím si to, No, označím se takže tak, že si zmáčknu prst na monitor, jo, vezmu si nějakou barvičku a označím si, že tyhle dvě kostky jsou prostředek, prostředek kontejneru. Jo, jde to vidět, asi jo, asi jo. Jo, takže tady víme, že tady, když ten kontejner bude mít prostředek, takže to bude fungovat pěkně. No a co my teda uděláme? Jo, tak vezmeme naviják, Stačí tenhle ten malej, protože nepotřebujete mít kilometry, kilometry lana. Jo, a dáme to, dáme to sem. Respektive zase ono se to chytá celkem blbě. Takže to vyřešíme, vyřešíme tak. si sem dáme nějaký pomocný kostky, který jsem teda před chvílí od tama smazal. Jo, dáme si sem dva a dva navijáky, který vezmem a šoupneme je, jo, protože sem už nemůžem, šoupneme je prostě nejvíc, co můžem. Jo, a máme, máme vlastně vyřešený to, jak jako zapojíme ten kontejner, jo, respektive, aby to fungovalo, tak samozřejmě potřebujeme elektřinu, jo, toto to napojíme, napojíme na baterku, Jo, a potřebujeme nějaký tlačítko, kterým budeme říkat, hele, jeď nahoru, hele, jeď dolů. Jo, a uděláme to tak, že to dáme tady zase z té sedačky. Dáme si tady push tlačítko nahoru, push tlačítko jako, jako, dolů nahoru. Jo, a zapojíme to, zapojíme to přímo z té sedačky. Jo. Dvojka byla teda nahoru, což znamená up. Trojka je dolů, což je down. Jo? A teď, když to zase nasponujeme, respektive uložíme a nasponujeme, máme něco takového. Dle. Máme jenom drobný problém, protože tamhle nedošáhneme, respektive když poskočíme, tak možná jo, ale pojďme vymyslet ještě jednu věc. Neříkejte, <laughs> pojďme to udělat tak. Jo? Tady si teda vyplníme kostky. Jo, že si vezmeme žebříček a ten si sem někam, někam dáme. Jo, můžete dělat žebřík, takže je tam jedno, jedno políčko mezera. Jo, ono to potom taky funguje. Jo, ale no, když ten kontejner bude zvedlej, bude tady, no, tak tam dáme ještě jeden žebříček. Jo, jde o to, abychom dokázali vylízt nahoru a skočit z vrchu na ten kontejner. A zároveň co? Tak budeme potřebovat nějaký lana. Takže co udělám? Tak tady nahoru prostě umístím nějaký lana, abychom je měli po ruce a že budeme zapojovat. Jo? Takhle by to mohlo fungovat. Jo? vyzkoušíme. Ono teda jako tím, jak jsou ty kola velký, tak ono na to blbě pak skáče. Jo, mimochodem vidíte, že on ten žebřík funguje, i když je takhle s mezerama, nemusí to být čistě ty kostky jako na sobě. Jo? a takhle pak nějak nahoru skočíme na ten kontejner, vezmeme lana a zapojíme. Můžeme to jít otestovat. Já budu teda používat tenhle ten spíš externí pohled. Jo, ale samozřejmě dá se to řídit, řídit i od tady má. tady máme nějakou díru, takže vidíme, vidíme kam jedeme. Jo, a pojďme to teda otestovat na nějakým kontejneru. myslím, že ten modrý bude ideální testovací, ideální testovací uh, objekt. Jo, v podstatě potom, jak by to mělo fungovat, tak vy dojedete k tomu kontejneru nějak takhle, jo, tím, že máte vepředu vlastně takovou tu, tak no, takový ten nárazník, tak vy k tomu kontejneru, on, on je dost jako lehkej na to, abyste ho dokázali, jako, je dost lehkej na to, takže si ho posunete, jo, můžete eventuálně poklidně někam odtlačit, jo, když na to přijde. Jo, my tady zabrzdíme, jo, chytneme, se, chytneme se žebříčku, takhle jako vyskočíme na ten kontejner, samozřejmě je to trošku triky, protože ono to dává takový impuls na konci toho žebříku. Jo, takže i když, jo, teď jsme vylezli nahoru, takže to je lepší. Jo, chytneme, chytneme lana. Jo, tady vidíte, že ten kontejner z vrchu má i příchytky na lana. Jo, takže chytneme vždycky lano do navijáku, chytneme lano do kontejneru, Jo, a máme vlastně ten kontejner zapojený na to naše autíčko. Teď jediný co, tak zmáškneme dvojku. Jo, vidíte, že ono se to začne navíjet. Jo, ale problém je, že ten kontejner je těžší. Takže i když máme zabržděný všechno, tak to dopadne takhle, že nezvedneme kontejner, ale zvedneme zvednem sami sebe. Jo, mimochodem vidíte, že to ono jako nic moc s tím pak už, pak už nenaděláme. Jo, takže co ještě potřebujeme? Tak potřebujeme to naše autíčko dostatečně zatížit, aby se mu nezvedala, nezvedal ten zadek. Jo, na zatížení jsou nejlepší weight bloky. Jo, takže co uděláme? Tak sem hodíme nějaký weight bloky. Jo, co je dobrý, tak zase takhle bychom byli brutálně zatížení na zadek, tak nějaký weight bloky naházet i takhle. Nad tu, nad tu přední nápravu, jo, nemusí jich tady být nějak extra moc, ale v podstatě cokoliv, jakákoliv váha, která je za touhle osou otáčení, jo, protože mi tady ta síla působí sem, jo, takže potom nějaký točivý moment, kolem kterého se to otáčí, působí na nějakým takovýmhle rameni, jo, tak potom cokoliv, co je jako z druhé strany, tak to vyvažuje. Jo, takže přidali jsme, přidali jsme nějakou takhle zátěž, Jo, a tady není asi nějaká jako, jo, teoreticky by to asi šlo spočítat, pokud bychom věděli, kolik přesně váží ten kontejner, jo, vzhledem k tomu, že ono je tam sice něco napsaný, ale já moc nevěřím, že to je reálný, ale když můžeme kouknout, kolik ten kontejner váží v rámci toho presetu, to by možná, možná fungovalo. Jo, čistě teoreticky to spočítat jde, reálně spíš co budete dělat je, že tam dáte nějaký jako weight bloky, zjistíte, jestli to funguje nebo ne a podle toho ty weight bloky budete buď přidávat nebo ubírat, jo, protože samozřejmě vy chcete asi co nej nejlehčí mít to vozítko. Jo, na druhou stranu chcete vyskočíme, jo, vyskočíme přímo na ten kontejner. Zároveň co, tak chcete, aby se to prostě nepřevracelo a bylo to, bylo to nějakým způsobem stabilní. Tak, lano, šup. Šup. No, a teď, když to zkusíme, no, tak vidíme, že pořád, pořád je to málo. No, a takhle jako experimentálně. No, tady můžeme přidat. No, něco jako tři. No, nebo ještě můžeme kouknout loadneme ten kontejner. Jo, tak fakt reálně má hmotnost 1400, takže to, co je tady potom napsaný, mimochodem no, tady vidíte použití těch paint bloků, tak opravdu má jako 1400 váhových jednotek, jo, takže potom teoreticky, teoreticky by šlo dopočítat, jo, že když máte 1400 váhy na, jo, a teď ta osa otáčení je tady, jo, a působí to zhruba sem. Jo, máte 1400 váhy na ramenu 3 metry, tak jakou váhu na jakém rameni potřebujete, aby se to vyvážilo. Jo, říkám, spočítat to ne, počítat to nebudu. Jo, spíš to udělám fakt takhle, že, eh, takhle, že to ověříme, ověříme, ověříme experimentálně. Je to teda trošku ježdění sem a tam, Jo, můžete vidět, že ono to trošku, jak jsem tomu zatížil ten, ten zadek, tak ty zadní kola mají trošku větší grip díky tomu. Jo, a potom to takhle jako umí krásně driftovat, což je trošku nevýhoda. Ale no, ve výsledku, ve výsledku se s tím nějak žít dá. Tak. Dobře, no tak zkusíme to potom žebříku, jo nějak dostanu nahoru. Jo, říkám, není to, není to hotový produkt, není to něco dokonalýho. No, tohle, je, tohle je otravný, když vás ten žebřík takhle vykatapultuje. Taky by ty kontejnery mohly mít nějaký svůj vlastní žebříček, aby na ně člověk mohl normálně, normálně vylíst. A nemusel to pak řešit takhle. Šup. Šup. Jo a vidíme, že teď už jsme s tím závažím relativně v pohodě. Jo, respektive co dokážeme, tak dokážeme ten kontejner vlastně vyheverovat nahoru jo, a dokážeme ho zvednout, aniž bychom se převrátili. Jo, tady co, tak ty navijáky můžeme táhnout, dokud se nechají. Slyšíte to podle toho zvuku. Jo, problém je, že v momentě jo, kdy ty navijáky fakt napnete na maximum, že přestanou přestanou dělat ten zvuk což znamená, že jsou nastavený na délku fakt jako 0,0 nic, tak občas se stává, že, jo, že teď, když já jako nic nedržím, takže tam vzniká nějaká fantomová síla, která potom to vaše vozidlo takhle třeba otáčí. Jo, takže potom je dobrý trošku ty navijáky povolit, jo, protože není to úplně dobrý, když se vlastně to s váma takhle rotuje, aniž byste, aniž byste chtěli. Jo, v momentě, kdy se ho trošku povolí, jo, tak vidíte, vidíte že už to, už to je v pohodě a už se nikam, uh, už se nikam netočíme. Tak, jo, teď, když už máme naložený ten kontejner, tak ho můžeme vzít. Jo, tady vidíte, to je ta boční stabilita, o který jsem mluvil, ale mělo by to být v pohodě. Jo. vidíte, že po rovince nám to funguje pěkně, Teď je otázka, jestli budeme mít dost výkonu na to, abychom vyjeli kopeček. Jo, to může být taky problém. Jo, a vidíte, že vlastně stojíme, hrabeme, ale reál, reálně couváme. Jo, znamená to jenom jednu věc. Máme slabý motory na to, abychom to vyjeli. Jo, což pro nás znamená co? Jo, složíme kontejner ještě tedy bychom mohli ty navijáky udělat rychlejší, jo, protože tohle je, tohle je pain vždycky čekat. Jo, ale složíme kontejner. Jo, hodíme se sem. No a máme tady dva motory. Tak je vezmem. Kopírujem. A máme čtyři motory. Zase merge. Jo, nezapomenout. Nezapomenout. Přidat ovládání. Takže VS. A nezapomenout přidat elektriku. Jo, save. Ještě teda děláme ty navijáky. Já nevím, ať jsou třikrát rychlejší. Jo, je důležité to mít nastavený u všech stejně. Jinak se vám bude stávat, že jeden to bude přetahovat na svoji stranu. Pak to bude, pak to bude nevyvážený. Jo, vidíte, že i jsme rychlejší, vidíte, že i to radši jako driftuje, protože máme větší výkon v těch motorech. Jo, samozřejmě to driftování je hodně, hodně otravný, jo, je potřeba s tím trošku, trošku pracovat, trošku se s tím naučit žít. Jo, teoreticky by se asi dalo mít tam nějaký přepínač, jo, kdy vlastně pokud jste naložení to máte zacvaklej, zacvaklej, ten konektor, ten kontejner, tak mít třeba plný výkon motorů, jo, kdežto, když jste prázdní, tak máte třeba jenom omezený výkon motorů, jo, že na ty motory půjde maximálně třeba 0,25 číslo, jo, aby, aby prostě nejeli na 100%. Tak. Nahoru, odbrzdíme, jo, tady je trošku nevýhoda, že tím, jak máme nadsvaklej ten konektor, ta, já furt říkám konektor, jo, vždycky myslím kontejner, takže nejde moc vidět dopředu, jo, ale jo, my vidíte, přidali jsme, přidali jsme dva motory a už se nahoru, nahoru vyškrábeme, jo, a teď vlastně jediný, co potřebujeme, tak jestli se nám to vleze na ten vagón, nebo ne, jo, tady zase využívám toho, že můžu používat ten jako externí pohled, když bych ho neměl, no tak si někam nahoru dám nějakou kameru nebo něco, abych dokázal, dokázal vidět, kam vlastně, kam vlastně jedu, jo, jak daleko jsem třeba od toho vagónu, jak jsem vůči němu natočený a tak. Jo, a vidíte, že vlastně se jako, vlastně jako se na, na ten vagón trefíme, jo, jediný co, takže jsme uprostřed vagónu, Jo, můžem couvnout a zkusit to znova. A nebo, co můžeme udělat, když tady teda zabrzdíme, tak lehce, lehce ten kontejner spustit jo, a udělat to nejhloupější, ale funkční řešení, jo, že vlastně posuneme celý ten vagón pod ten kontejner. Jo, říkám, není to, není to úplně něco jako, že úplně nej, nejchytřejšího, ale funguje to funguje to velmi dobře. Teď když zapneme ty spodní konektory, jo, tak vidíte, že se to automaticky už přicvakne. Jo, my tady můžeme ten vagón naplno zabrzdit. Jo, tohle je dostatečně, nebo ty lana jsou dostatečně, řekněme, pružný na to aby, to, aby to nějak nevystřelilo to vozítko do vesmíru. Jo, a my co můžeme udělat? Tak zase požebříčku nahoru. Teď doufám, že nás to nekatapult... No. tohle je nevýhoda, velká nevýhoda tohohle řešení, že vás to vždycky katapultuje úplně, úplně doháje. Nejsem si jistý, jestli to dělá to, že máme zabržděný. Jo, když odbrzdím, tak jestli to bude fungovat líp. Ne, funguje to stejně blbě. Jo, takže tohle je trošku, no, to, to, ten žebřík není nejlepší varianta. Jo, protože no, možná tamhle, kdybychom si dali nějaký. No, nějaký záchytný bod, nebo takhle udělali, takhle udělali kostky, o kterých on se vždycky sekli a pak spadli na ten kontejner. Takže by to mohlo, mohlo fungovat líp. Jo, já to dám zpátky do workshopu. A myslím si, že takhle by to fungovat mohlo. Jo, zase je to nějaký spíš jako představení, jak to jde zhruba udělat. Není to, No, není to dokonalý produkt, jo, přesně takovýhle drobnosti typu. jo, Nefunguje žebřík, musím si tam dát kostky. Jo, takže pojďme to ještě vyzkoušet. Jo, kdy teda, jo, teď jsme jako na, vyzkoušeli, že s tím kontejner naložíme. Teď pojďme vyzkoušet, že s tím kontejner dokážeme i vyložit. Jo, teď stojím sice křivě, ale to nevadí jo, zkusíme vylézt nahoru, jo, teď když nás to katapultuje, tak se zasekneme, a když se skrčíme, tak dokážeme prolíst, takže tohle je asi v pohodě, jo, vidíte, že, tím, že to není za A zabržděný, za B, že ty lana se jako klasicky snaží svrknout, tak to posunuje, posunuje s tím vozítkem, takhle, takhle silně, jo, ale to nám nevadí, protože pro nás jenom záleží to, že to dokážeme nadsmaknout. Jo, teď to odpojíme a zvedneme. A ono už se to nějak, jo, ono už se to nahoře nějak jako ustálí, jo, právě tím, že dokážeme všechny ty navijáky stáhnout jak kdyby na nulu. Jo, je teda pravda, že jo, když nemáte zabržděný, tak to s váma takhle otáčí, ale v momentě, kdy přestane zvuk těch navijáků, tak víme, že všechny jsou dotáhly na minimum jo, a pak jediný co, tak to teda trošku trošku povolíme, aby právě tam nebyla, nebyla nějaká ta fantomová síla, která s náma potom takhle otáčí jo, a zase jo, tady teoreticky trošku vidíme, kam jedem, ale bylo by lepší si asi dopředu dopředu hodit nějakou kameru jo, nebo něco takového. Jo, takže takhle, takhle potom můžeme ten kontejner nejenom naložit, ale i potom někam odvízt. Jo, Tady trošku dobře, ten, možná to chce ještě trošku zátěže dozadu. Jo, a takhle jsme dojeli, dojeli s kontejnerem. Můžeme zastavit, můžeme ho složit. Jo, užijeme si svůj katapult dopředu, jo, zbalíme lana, jo, a máme, máme vozítko, můžeme naložit další kontejner a takhle, takhle s tím jako jezdicem a tam. Jo, Takže tohle je takové jako jednoduché řešení, není moc asi elegantní, i když záleží, jo, ale je celkem jednoduchý na to, abychom dokázali ty kontejnery vozit sem a tam. No, vzhledem tomu, že jsme to stihli za něco jako půl hodiny, jo, tak pojďme ještě domyslet jednu věc. A toto, to, že pokud jsem tady na naší základně, kterou mám koupenou, tak tohle vozítko si tady můžu naspónovat a používat ho. V tom není žádný problém. Problém je, že dojedeme, jo, že vezmeme, já nevím, kontejner od tady se ze Spy cakes, a dovezeme ho sem na Sojer Nord, ale já nechci dávat 60 tisíc jenom proto, abych si tam mohl nasponovat vozítko. Takže co my musíme udělat je, to vozítko si vozit sebou, jo? Takže pojďme vymyslet nějaký vagón, na který to vozítko budeme moct vlastně naložit, jo? Proto, abychom to dokázali naložit, tak uděláme ještě dvě věci. Jo, sem někam si dáme elektrický konektor. Jo, a potom někam, sem dozadu si dáme elektrický konektor. Jo, je to jenom proto, abychom potom to vozítko na tom vagónu mohli zacmaknout, aby nám někam jako nevodjelo. V rámci, v rámci té přepravy. No a zároveň co? Tak e, můžeme ty konektory propojit elektrikou a díky tomu vlastně mít e, jako nabíjení té baterky přes ten vagón. Jo, takže to je tahle ta věc. No, když máme tohleto, jo, teď si to uložíme, jo, tak teď nahrajeme. Náš vagón na kontejnery, a myslím si, že ho použít můžeme. Jediný, co tak ho upravíme, tak, jo, že tady ze zadu si uděláme rampu, abychom na ten vagón dokázali najet. No, jenže jak ta rampa bude muset vypadat? Jo, tady bude prostě, jo, abychom byli vlastně za těmahle, těmahle suspenžnama, tak budeme potřebovat něco jako výhodle. Jo, tady udělám o kostičku míň, on to sice bude ve vzduchu, ale, ale nebude to dřít, dřít do země. Jo, takže uděláme něco takového. potom tady, tady to pak doladíme. Jo, takže budeme mít nějaký takovýhle vagon s nějakou takovouhle nájezdovou rampou. Jo, ten vagón si můžeme odtlačit, odtlačit ven. Jo, mimochodem asi vidíte ten zásadní problém, že pokud ta rampa bude takhle napevno, takže už za to nepřipojíme žádný další vagón, jo, takže tu rampu pak uděláme, aby nebyla napevno. Jo, ale můžeme vyzkoušet, pokud si nahrajeme to vozítko, tak jestli jako šířkově a tak dále je to dobrý, Jo, pokud jako najedeme rovně, Jo, pokud najedeme rovně, to je, to, to je, asi to důležitý, tak by to mohlo, mohlo fungovat. Jo, respektive, když to vidím na tu šířku, jo, ono, jako když pojedu přímo rovně, nebudu zkoušet zatáčet, by to mohlo, mohlo výjít. No, takže v podstatě asi, jak to tak vidím, tak na šířku to naše vozítko je OK, Jo, možná ta rampa, kdyby, když bude posunutá o ko kostičku, no, o dvě kostičky, jako dál od středu. A ten vagón bude o kostičku širší, takže to bude vlastně vlastně v pohodě. Jo, Navíc vidíte, že zabíráme místo zhruba zhruba na jeden kontejner. Takže i tohle, tohle by mělo být OK. Takže teoreticky budeme moct tenhle vagón využít na to, že tady bude jeden celý kontejner a tady bude to samotný vozítko. Takže čistě teoreticky můžeme, když budeme chtít odvést jenom jeden kontejner, tak nemusíme mít dva vagóny, bude nám stačit jeden, byť to je takový, jako přijde mi to spíš plítvání, ale to uvidíme. No, tady co teda? Hele, tak uděláme to takže že tady ty schůdky zrušíme, tady se nahoru lozit nebude, jo, uděláme ten vagón teda o jednu kostku o jednu kostku širší, No, což vlastně ani nevadí, tohle potom můžeme teoreticky vytáhnout vytáhnout ven, ale zatím to tak necháme. Jo, tady nebude kontejner, takže tady ty konektory můžeme taky zrušit a hlavně co uděláme, tak aby tyhle ty nájezdy byly vlastně vysunovací jo, a to uděláme tak, že použijeme a budou vlastně 1, 2, 3 Kdybychom je udělali tady úplně na kraji, tak vlastně nemusíme ani moc řešit moc řešit ty, ty nárazníky. To by eventuálně šlo, že to uděláme takhle, že uděláme v této rovině, jo, uděláme to tak, že někde je tady tenhle ten, tenhle kompakt linear track base, jo, což, je vlastně, což jsou vlastně kolejničky, jo, který dokážeme využít. Jo, případně potom, tohle je ten člen, který potom po těch kolejničkách jezdí. Potom ty samotné kolejničky jsou takhle. Jo, a co my budeme vlastně chtít, tak někde, někde, no, no, počkat takhle ještě. Tohle budeme chtít v kostičku níž, ať je to v rovině, jo, ať je to v rovině takhle. Jo, teď ty vlastně ten track bude až takhle do konce. A my budeme chtít vlastně mít někde nějaký ty nájezdy. Možná to uděláme tak. Někde tady doprostřed dáme druhý tenhle ten kompakt. Jo, v podstatě tohle bude potom jako jeden, jeden, objekt, který bude jezdit sem a tam, jo, což si vlastně můžeme, můžeme ukázat. Jo, když si, o, teď přemýšlím, čím se to ovládá. Jo, jedna věc samozřejmě, takový ty, jako taková ta klasika. Prostě potřebujete elektřinu jo, a potřebujete se podívat, co to, je, co to chce za signál. Jo, ono to chce rychlost, takže já na to využiju funkci toggle to num, Jo, což vlastně je funkce, nebo kontroler, který jsem si kdysi dávno jako udělal, jo, který dělá to, že vlastně pokud jo, přivedete číslo, jo, tak nebo takhle, pokud přivedete signál, tak to dá nějaký číslo, pokud přivedete jiný signál, dá to jiný číslo, pokud nepřivádíte signál, tak to nedává žádný číslo. Jo, respektive ty čísla si můžete, můžete tady nastavit, Jo, a na, my to využijeme právě na to, tam to dáme, třeba tady dáme dvě tlačítka, jo, že vlastně když budu mačkat jedno tlačítko, tak kolejnička dostane číslo jedna, tím pádem pojede, jako, že se vysune, pokud zmášnu druhý tlačítko, kolejnička dostane číslo minus jedna a bude se zasouvat. Jo, takže tohle je track ven, respektive bez kapsloku. dovnitř. Jo, zase potřebujeme, potřebujeme to napojit. Jo, potřebujeme tohle napojit na ty samotné kolejničky. A potřebujeme na tlačítka elektřinu. No a tohle uložíme jako vagón vozítko, Jo, a teď, když zmáčknu tlačítko, tak vidíte, že ono to odjede tam. Když zmáčknu druhý tlačítko, ono to dokáže jet na druhou stranu. Tohle je všechno, co umí ty kolejničky. Nicméně, my chceme udělat nějaký nájezdy, jo, takže co my si uděláme ještě, tak si sem dáme, no teoreticky můžeme použít tenhle ten, tenhle robotic hinge. Jo, zase dáme si to jako symetrii. Jo, tady respektive teda co, tak tady si dáme, abychom to měli jako celý, celý takhle. Jo, a když si sem dáme ten hinge, jo, tak můžeme udělat tohleto. Jo, něco takového. A tady si dáme, abychom to měli potom a až to budeme mít sklopený, tak ať to trošku jako sedí na tu zem, jo, tak budeme vlastně, že tohle vysuneme a tohle potom sklopíme dolů. Jo, takže co ještě budeme potřebovat? Tak budeme potřebovat nějakou páku, jo, protože zase potřebujeme číslo od minus jedný do jedný, respektive od nuly do jedný, tady aktuálně teda 0,1 a budeme potřebovat ho jako řídit... Budeme budem ho potřeba řídit spíš jako citlivějíc, než jenom minus jedna jedna a to je všechno. Jo, zase potřebujeme klasicky elektřinu a tady trotl páku připojíme na ty hinže. a teď by to mělo fungovat, jo, že když to nasponujeme, tak vidíte, že ty plošiny, řekněme, jsou takhle. Teď bychom je měli dokázat vysunout. Jo, hinge dokonce vychází pěkně sem aniž bych to nějak počítal což je pěkný jo, a co teda tak dokážeme to sklopit, samozřejmě tohle už je moc jo maximum jo tady potřeba to trošku zase doladit jo to je něco takovýho 0,25 no to už jsme v terénu jo takže něco jako maximum že je 0,22 možná Jo, jo to, s, tímhle, s tímhle už si pohrajeme, jo, respektive co můžeme udělat, že místo místo jedné kostičky 45 stupňů, jo, tam dáme v podstatě tenhle ten tenhle ten wedge. Potom nějaký to maximum bylo kolik? 0.25, to už bylo moc. Jo, takže takhle takhle můžeme si s tím potom hrát, zkoušet. ještě dobrý. Dáme těch 25. Ale těch 25 by mohlo být ve výsledku, ve výsledku OK. Jo, takže takhle jsme si to doladili. A myslím si, že by to mohlo být, mohlo být funkční řešení. Takže to pojďme otestovat. Zase zrušíme, zrušíme brzdy. <coughs> Mimochodem tady vidíte, že to bylo naložený. Jo, co to udělalo? Tak, vyjedeme, vyjedeme, tady s vagónem. Tak on se cvakne, teoreticky ho můžeme zabrzdit taky. Jo, sklopíme plošinu. <kly> A vyzkoušíme, jestli tam najedeme. Jo, teď to mám jednoduchý v tom, že tam najíždím vlastně jako napřímo. Jo, respektive tady trošku nevýhoda. Jo, tím, že mám vepředu ten konektor, tak jsem se přímo nacvaknul tady, což není úplně úplně ono. Jo, takže ještě budeme potřebovat jednu věc. No, teoreticky nemusíme to spát na toggle button, ale můžeme si to dát sem třeba na čtverku. Co což čtverka jsou konektory. No, takže teď když dopředu zmáčknu čtverku, tak teď bych se neměl, neměl na to chytnout. Jo, a ve výsledku, ve výsledku vlastně dokážu zajet, zajecem. sem. Jo, to, že se pak převrátím, protože jsem tam najel jako největší, největší pán, to je trošku jako jiná písnička. Jo, možná by to tam chtělo nějaký no, nějaký jako zábradlíčko, nebo nevím co, ale můžeme to zkusit doladit, tak, že zase sem si hodíme, nahrajeme si to vozítko, Jo, tady teda jasný bude vořízlý, vořízlý z vrchu. Ale no teoreticky, jak je to, jak je to dlouhý. Jaké jsou pocáť. Hmm. to vozítko potom bude, bude takhle. Jo, když si ho sem vložíme, pak ho smažem si nám to ořízlo ten vršek, ale to nám nevadí, nám, nám záleží na tom spodku. Jo, tak co my můžeme teoreticky udělat? Že my si sem, jako jedna věc je, že bychom mohli udělat tady nějaký jako takovýhle jako zábradlí, řekněme. Jo? Ono na ten vagón se to vleze. Jo? Potom, bychom, potom bychom prostě najeli, nemělo by to tendenci nás jako převážit na jednu, na druhou stranu. Je jedna možnost. A možná i u ní asi i chvíli zůstaneme. Jo, že si uděláme vyloženě zítku, která nás navede, navede na ten správný směr. Jo, a potom, co teda můžem, tak udělat si tady takovouhle, řekněme, ohrádku. Jo, protože výškově jsme st ve stejné výšce plus minus. Jo, jako je tenhle ten konektor. Jo, takže potom, jo, takhle to můžeme udělat. Jo, že vlastně ten konektor hodíme sem. A tím jak sem zajedem, tak se vlastně zacvakneme za tenhle ten konektor. Jo, to je jako jedna možnost. A teď když to vozítko teda vyhodíme ven. Tak jsem si vyhodil ven i tohleto. Hmm. Je úpravička. Takhle, tohle pryč. Tohle, pryč. tohle, tohle sjednotit. Jo, tak, takhle, když si to upravíme, tak čistě teoreticky bychom dokázali najet, dojet až sem. A když ve vhodnou chvíli zapneme ten konektor, abychom se neza, nezacvakli sem, ale abychom se zacvakli sem, tak bychom tady měli asi zůstat. Jo, samozřejmě budeme potřebovat udělat jednu věc tenhle vagón zase hodit do háje. Tenhle vagón odbrzdit. A odtlačit ven, ať tady můžeme naspónovat to vozítko a vyzkoušet to. Jo, mimochodem tady to jako jak dostat nějaký vozítko na nějaký vagón je poměrně zajímavý problém. Jo, a celkem mě baví, baví to řešit. Proto to dávám takhle i do toho videa. Tak, Kolem sloupku neprojdem z téhle strany. No, takže vyhodíme vyhodíme nájezdy. Tak, cvakli jsme se sem, cvakli jsme se sem. Takže bychom měli být zabrždění. Jo, eventuálně tady můžem. Zabrzdit, jo, říkám to potom eventuálně vytáhnout, vytáhnout vo, vo, jedna, vo jedna ven. To se pak dá dodělat. No a teď, když máme vozítko, na nasedneme, Čtverkou vypneme konektor, po, jako tady, tady to mám jednoduchý v tom, že stačí, abych jel jenom rovně. Jo, teď zapneme konektory, jo, tak se přicvakneme. Není to asi úplně to nejlepší, jo, teď když bych chtěl, jo, tak vidíte, vidíte že mě ten konektor prostě nepustí, to, že je v pořádku, jo, když budu chtít odjet, zmášnu čtverku, tím se odcvaknu, můžu zacouvat a sjedu, sjedu zpátky, jo, tady, co asi bude největší problém, tak jako, jak tam najet vlastně rovně, jo, ono teda ta zítka si nás trošku, trošku, jako, usměrní, jo, plus teda ještě jedno, co bychom měli vyzkoušet, Jestli pak dokážeme zasunout, zasunout tohleto. No jakože dokážeme, není to úplně přesvědčivý. No a navíc mě to vyhodilo trošku nahoru. No jasný, teď jsem, teď jsem pro jistotu spadl dolů, jo? takže um, není to zase úplně to nejdokonalejší řešení. Jo, můžeme... To jako zopakovat, ale... Možná, možná, já nevím, když najedem tak. tady zkusíme zabrzdit. Jo, teď když zvedneme, zvedneme ten zadek. Teď když to šoupeneme dopředu. Jo, tak to funguje, funguje líp než předtím. Jo, tady teoreticky můžeme asi odbrzdit. Jo, teď, jako, když se s tama budeme chtít dostat. Jo, tak to úplně, úplně nejde. Tím pádem si myslím, že tohle by mohlo být nějaký jako ne úplně finální, možná by šlo vymyslet nějaké ještě lepší řešení, ale dostatečně dobrý řešení na to, aby to vlastně fungovalo. Jo, někdo by mohl říct, hele, jako je to dost vysoký, jo, jako je, ale myslím si, že veškerý tunely, veškerý tunely jsou v pohodě. Jo, že tohle, tohle by nemělo být až zase tak vysoký. Respektive to můžeme vyzkoušet, Jo, když tohle hodíme zpátky. Tohle odbrzdíme. A vzhledem tomu, že já nemám vlastně žádný, žádný jako mašin, žádnou mašinu, kterou bych to mohl tam dotlačit. Tak mě nezbývá, než tlačit ručně. On teda jako e, tunel je tamhle. Takže já jdu tlačit a až tam budu, tak e, se uvidíme. Protože nemá smysl tady dávat 10 minut tlačení tlačení do videa. Tak, dostali jsme se do tunelu. Jo, vidíte, že von ten průjezdný profil toho tunelu je poměrně jako velký, je poměrně jako dobře udělaný. Takže nemyslím si, že bychom tady měli mít nějaký problémy. Jo, vidíte, že tam toho místa je relativně, relativně ještě dost. Takže tohle je asi OK. Samozřejmě je to jeden tunel a ten, co je nejblíž, vlastně hned tady, jo, hned, hned tomu Spike X, ale Um, jo, hned tady ten první tunel, protože se mi to nechtělo tlašit přes půl mapy. Ale doufám, že autoři aspoň v tomhle mají nějakou standardizaci a ty tunely jsou stejně velký všude po mapě. Jo, že někde není nějaký ultra, ultra malej. Takže to potom eventuálně bychom zjistili tím, že bychom no, to trošku jako no, trošku se zasekli a museli bychom to sundávat a projíždět a já nevím co ještě. Ale čistě teoreticky, prostě takhle by to mělo být OK. Jo, teď jsem se tady hlavně Hlavně skočil skočil sem. Jo, kam se nedá moc dobře dostat. Dobře, možná. Když to vezmeme. No, dobře, no, tak použijeme. Použijeme home. Teleportujeme se. Krstej ten, tenhle ten mod. Jo, takže takhle vidíte jenom zase test, jestli projedeme s tímhle i tunelem. Vypadá to, že ano. A myslím si, že takhle to zatím můžeme nechat. Jako nejhorší, co se nám může stát, je, že při nakládání nebo vykládání se s tím letím vozítkem převrátíme. Jo, to je potom, jako když jsme samozřejmě u báze, kterou máme koupenou, no, tak ho hodíme do, do workbenče a naspounujeme znova, to není problém. Problém je na bázi, kterou koupenou jako nemáme, protože potom jako ho budeme muset nějak obrátit, jako ano, máme na něm navijáky, takže čistě teoreticky se ho dá nějak domyslet, ale no, je to rozhodně jako zdroj hromady zábavy a hromady, hromady bolesti. Takže s tím letím se s váma rozloučím. Jo? máme vagon, na který můžeme převážet kontejnery, máme vagon, na který pře převezeme vozítko, máme vozítko, abychom ty kontejnery dokázali naložit. Takže vlastně jediný, co nám chybí, je nějaká mašina, kterou dokážeme tohle všechno někam odvíst. protože ano, viděli jste, že jde jako e tlačit, jakožto postava, ale takhle opravdu nechcete tlačit přes půl mapy, jo, už jenom tady ten kousek od té základny, to byl pain, jo, tamhle vidíte návěstidla u toho křížení, u toho zhlaví. Takže příště uděláme nějakou mašinu a popříště se vrhneme na nějakou misi na převoz kontejnerů. Takže se zatím mějte, užívejte si života a nazdar!